Jeremiah. Kadlec. Kosta. Čural. Lafata pouští Váchovi. Zaustel. Ještě Karavájev. Centr na Čurala a Lafatu. Frýdek. Háže si to na levačku. Už je ale bráněný. Škoda. Tohle bylo pěkné. Zaustel tam nadýchal takový oblouček, do kterého se dalo jít. On půjde na plac také Jakub Brabec. Toho vidím na hrotu. Přesně tak. Ono už nikdo dopředu není na hlavičce. Jakub Brabec, výborný hlavičkář, který nehrál vlastně pořádně přes 3 týdny, dostal červenou buku ještě od té doby. Ho Spartané nevyužívali. Až teď, když jim teče do bok. No a právě měl tady šťastnou ruku. Jakub Brabec přišel, viděl, no a dal hlavičkou gol. Ale on tohle umí, není to poprvé a má na to talent a čich. Oni jsou vůbec nevšímali hráči Cendrinské, jako by nevěděli o jeho talentu najít si správné místo pokutovém území. Chytili ho nádech a Jakub Brabec, který je schopen dávat důležité góly v závěrech zápasu. Sídlí gól na 3-2, ale ještě není konec. Vzhledem k tomu, co dneska dělá spartanská obrana, tak bych byl velmi obezřetný s tím říkat, že je to postupový gól. Ale Jakub Brabec se samozřejmě logicky v tuto chvíli, kdy Sparta postupuje, posunul dozadu a bude v hlavičkových soubojích.